Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, vedle mě stojí Jakub Vilímek, vítěz kategorie kulturistika do 90 kg, gratuluju. Děkuji moc. Jak se ti cítíš? Vyhrál jsi nejnašlapanější kategorii dnes. V podstatě na počet pretekárů ano, a myslím si, že aj dost, co se týká kvality pretekárů. Podarilo se a jsem strašně, strašně šťastný. Proč jsi byl právě ty vítěz? Ty jsi měl velikou konkurenci a byl to určitě boj, určitě to nebylo, že rozhodčí měli jasno, kdo bude první, druhý, třetí, určitě tam byly takové rozdíly veliké. Rozdíly možno ano, v určitých partiách, ale co se týká konkrétnosti svalu, tak jsem měl asi nejseparovější a nejhlubší svaly. Takže a co se týká i sumernosti postavy, si myslím, že to dost zahralo. Ostatně já se sám nemůžem ohodnotit to hodnotě rozhodci, takže, ale já se cítím dobře. Je ta komplexnost věcí genetiky nebo toho, že správně trénuješ? Jednoznačně genetika tam do toho zasahuje. Už jsem se přesvědčil, aj pri ostatných chalanoch, co máme například v našem okolí, co trénují se mnou v posilke, tak takisto snažia sa trénovať účelovo len tú partiu, ktorá im zaostáva a proste to jednoducho nejde. Nohy sú napríklad geneticky dané a je to pravda. Jak si dokázal udělat takovou formu? Jak těžká byla tady ta příprava? No, půlročná klasika a dodržávání striktně režimu, tak jak aj ostatní kulturisti držia to presne to, co dodržujú, to, co im robí dobre, tak jednoducho to jsem dodržoval já. Tam mi nastavil stravovací plán náš trenér Roland Brosman a iba tomu se venujem. Plánuješ ještě něco po tady té soutěži? Je to Evropa, jsou to nějaké další soutěže na Slovensku? Na Slovensku jsem plánoval Michalovce, keby nevyšla Evropa, ale tím pádem, že budem štartovat, alebo doufám, že budem štartovat v klasike na Evropě, tak len Evropu a tím pádem pro tento rok asi mám aj závody ukončené na Evropě v Španělsku. A já se chystám v podstatě na jeseň už trošku věnovat aj takým těm rodinným záležitostiam, lebo mě čeká svatba. Kolik jsi měl dnes kilogramů a kolik musíš navážit, aby si se vešel do klasiky? No, tak dneska manipulovat z vodu jsme nemanipulovali nijak, takže jsme šli v pohodě. 84,4 jsem navážil a 80 kg musím navážit na Evropě. To je stačí stáhnout vodu nebo budete ještě muset stáhnout vodu? Ale máme na to ještě 2,5 týdně v podstatě, takže to je času dost. Klasika je každým rokem na Evropě hodně našlapaná, je tam hodně závodníků. Jaké ambice si povezeš do Santa Susany? Takže v Benidorme, keďže jsem skončil na 4. místě na jeseň, tak myslím si, že finálovou šestku by se mohl obsadit. Takže s medailí nepočítáš? S medailu počítám. Dobře, to rád slyším. Na jeseň teda plánuješ pauzičku, uvidíme tě příští rok, už máš i tady ty plány na delší dobu? Na delší dobu mám, ano, ale už jednoducho váhovku. Už tam mi nechce sekat do výšky a do váhy, takže jednoznačně váhovku a tam by jsem chtěl vydat 90, max 100, ale 90, 95. Dobře, takže 95 už příští rok, ještě nehrozí, ne? Ještě. Ale příští rok by si chtěl být asi větší a i vyrýsovanější, šlo by to? Větší, vyrýsovanější, ještě nevím, lebo to nebude až tak kvalitné, ale já tomu dám tak 1-2 roky. A potom můžem vylézt taky kvalitnější, fakt, že. Vidíš svou budoucnost kulturistice třeba i za 5, za 10 let, kdyby si byl podstatně větší, nebo tak daleko s tomu věnovat i asi nechceš? Právě, že chcem, lebo je to dost dobrý štýl života a komplex, celý ten komplexný, jak to nazvím? Je to životní styl. Ano, je to přesně životní styl. Můžeš si od kulturistiky, od tréninku, od stravy během roku oddychnout, nebo to miluješ tak moc, že vlastně ani nepotřebuješ? Co se týká trénování, tak permanentně trénujem 4 minimálně krát do týdňa, to jsou ty off-seasonky a ne, neumím si už si bez toho představit fungovat. Jak vypadaly třeba Vánoce ve tvém podání, protože se nedokážu představit, že by ses tam nějak obalil, protože teď si udělal parádní formu. Keďže jsme se připravovali tento rok na jarnou část, tak jsme trošku dost potlačili chutě,
a venovali sme sa jedálničku naplno. Takže sme ani nemili Vánoce. Užiješ si to na Európe o to víc? O to víc, presne tak môžeme slova. Tak jo, ďakujem za rozhovor, ať sa daří na Európe a ať to zacinká. Ďakujem pekne, moc.